Zdravím všechny diváky a zvlášť potom zdravím všichni ze kanálu Gamers Plus, tady se vám hlásí Mikey a vítejte u dalšího, myslím, že už třetího dílu na Rollercoaster Tycoon 3, kde si budeme stavět dál náš zábavní park, takhle tady budeme pokračovat v tom západním, divokým západě. A ještě na úvod, tady jsem také přistavil budovu, kdyby náhodou se někomu zdálo, že tady něco přebývá, tak je to jo, přesně tohleto, protože jsem si říkal, že ten kopec je nahoře takový divně holej. Ještě jsem myslel, že bych postavil něco i tady, ale pak jsem si řekl, že to už asi stačí, že už tady tohleto místečko je zkrášlený dost z té strany, ze který to bude vidět a stejně na tu jízdu nikdo nechodí, takže to nikoho ani nebude celkem jako štvát, že tam nic takového není. Každopádně teďkonc, co si postavíme, mám v plánu buď, kde ono to bylo. Tady v těch ne, buď sem dát vláček, klasický důlní vlak, který je až někde úplně, nevím kde, ale někde tady prostě je důlní vlak. A potom je tady, jo, tady třeba Mine Ride a Mine Train Caster. A teďkonc nevím, který z nich je ten lepší. Já myslím, že ten Mine Train je lepší než ten Mine Ride, že se tam dá dělat víc věcí v tom, ale nejsem si jistý. A potom vím, že Giga Caster, myslím, tak ta má, já si to jenom tady ověřím, jako vozejky má takový bejky, nebo bizony. Co je toto ono? Jo, je toto ono. Má takhle bizony, takže asi tu tady teďkonc udělám, protože už je na čase postavit tady něco přece jenom trošičku lepšího, než tady tu příšernou dráhu. Můžu ji postavit nějak taky tady v tom údolí, něco na ten způsob, nebo ji naopak vyhnat nějak do nebeských výšin. No, to ještě uvidím. Ale můžeme to udělat vlastně hned teď, protože já ještě plánuju takhle tady postavit velkou vlakovou stanici a potom výjist takhle tady tudy ten vláček, protože ono samozřejmě bude tady víc těch oblastí a ten park nebude jenom se soustředovat tady do toho. Fuj, mě strašně nahlas hraje ta hudba a já nevím, jestli ve hře je to taky tak nahlas. Já to tady trošku slumím teda. Já music takhle třeba. Samozřejmě on ten park bude ještě trošičku větší, takže budeme potřebovat nějakou rychlou přepravu. Myslím si, že vláček je jako úplně to nejlepší, s čím tady teďkonc můžeme tak narychlo počítat. Každopádně, co teď? Co teď? Teďkonc postavím teda tu... Já nevím jakou. Já nevím, jestli mám postavit tu Gigacaster, nebo jestli mám postavit ten vláček. On ten vláček je takový trošičku lepší, že jo? Takový, ale my už tady máme jednu takovouhle vozejkovou jízdu. A může bych ten vláček udělal prostě jenom... Já bych to mohl udělat jako... Přesto, že jo? Nějak to tady, i když mě už přijde, že by to zase bylo moc přeplácaný, tato oblast. Že bych se měl spíš zaměřovat víc jako na věci, které budou třeba takhle tady, nebo tak. Takže bych udělal další horu nějakou. Hele, to bych mohl udělat další horu, co? A nějak to do toho zakomponovat potom trošičku líp. Každopádně teďkonc to udělám, já to rozhodně to udělám tak, že to trošičku zvednu, protože už nechci mít jenom takovou tu trapnou pozemní budovu, ale už chci mít taky něco, co bude trošičku tady nad lidma, co se bude tady tyčit a co mě udělá strašně šťastným. A chtěl bych si taky vyzkoušet trošku nějaký ty věci, co se můžou tady v Rollercoasteru dát vůbec postavit, jaký jsou tady naše možnosti a takové věci. Každopádně jako celkem hrubě se mi nelíbí, že... Proč, co to je? Proč to nemůžu tady takhle... Dobrý, už. Už je to tak, jak to má být. Tak správně postavený. Tady bude něco jako most, nebo tak. Jsem se rozhodl. A můžeme začít hned tím, že pojedeme takhle dolů do kaňonu, ale... Dám sem tady takhle klasickou rovnou dráhu. Proč ne? Tady to samozřejmě nějak ještě líp udělám, zabezpečím něco. No a můžeme jet takhle hned dolů. Samozřejmě dám hned testování. Kolik tady máme vozejčků? Dáme tam dva ty vláčky. Ne, můžeme dát jenom jeden, a když dám čtyři, tak teďkonc už můžu dát dva. OK, zatím teda... No, to asi ne, to je asi zbytečně moc dlouhý. Dám tam ty čtyři, takhle, můžu změnit, nemůžu změnit styl. Necháme to takhle a uvidíme, co se s tím stane. Tak, budeme tady samozřejmě pokračovat dál. Tak, hned po tom, co sjedem, to můžeme takhle sem vytočit dlouze.
pokračovat furt dolů. A tady takhle, že bychom udělali hned SB, ne, to ne. Udělám tady dlouhou zatáčku, vyjedu nahoru. A tady nemůžu udělat zatočení, jo, nahoru. OK, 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 tak to samozřejmě nechci. Tak, velký zatočení, vyjedeme to vůbec? To se teda podívám, jak my jsme na tom s výškou? Čekaj, kde ono to je? No ale to teď uvidím, ještě to tady postavím taky trošku dál. Jestli to ten vláček vůbec vyjede. No! Tak tak, ale jo, ale vyjede to. Nebo bychom to mohli udělat tak, že nepojede nahoru, ale pojede tady rovnou takhle do skály. A to se zase udělá hnusně teďkonc. Ne, to já nechci, to já nepotřebuju. Já potřebuju, aby tady jsme jeli ještě trošičku dolů. Ještě nepatrně, tak. A teďkonc teprv můžeme jít dovnitř. Jo, super. Konečně ten vjezd bude aspoň nějak vypadat. Tak. Jak teď? Kam teď? Co tady můžu dělat? Můžu dělat jenom helixy zase, jo. OK, tak uděláme large helix nahoru. Ne, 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 to je blbost, to je kravina. Nejdřív jenom tak jako zatočím. Tak. Nebudeme tady nic urychlovat. Moc. Urychlovat. Tak, lehká klopená, proč ne? A když pojedu tady, kde teď koncem? Já jsem tady. Když tady vyjedu nahoru, bude to vypadat dobře, nebo to vypadá hloupě? Ne, to bude vypadat hloupě určitě, že jo? Tak když já pojedu takhle sem a tady takhle, ne, to už jsem zase na boku, to už zase vykouknu, to už nechci. Když pojedu takhle a tady teďkonc uděláme stoupání nahoru, tak co? Nejdřív teda se podívám, jestli to vůbec vyjedeme, jo? OK. Tak. Vlak vyjíždí, jasně, vlak tady sjede takhle, plně na pohodu, pojede sem, tady trošičku zatočí a hotovo, jedeme nahoru, OK. Tak tady to teda ještě můžu udělat tím stylem, že udělám klopenou, nebo na klopenou kašlu. No počká, schválně. Ne, to bych se dostal už zase na kraj a to já nechci. Takže pojedeme klasicky takhle a tady nahoru. Sice jim to trošičku trhne hlavou, ale tak to nevadí. Můžu jet i takhle? Ne, to už nemůžu s řetězem. OK, nevadí. Tak, kde pak vůbec teďkonc vykouknu? Vykouknu... Já nechci vykouknu jako přímo úplně tady, ale... Asi nemám úplně na výběr, co? No počkej, moment, možná mám na výběr. Kdybych tady jel takhle o trošku dál... Skoro, že bych vykouknul hned takhle u téhle dráhy. Jedu přímo teďkonc na ní, co? Jo, jedu přímo na ní, takže budu muset ještě o kousilínek jet o jednu takhle. Tak. Jinak, co takhle nějaký nový zprávy? Já se mám dobře. Jak se máte vy, určitě taky všichni se máte skvěle. Výborně, výborně, tak. Vyšlo nám to, no tak nějak přibližně tak, jak jsem čekal. Můžeme tam udělat zase nějaký trošičku jiný budovy, proč ne. Tak a tady teďkonc pojedeme ještě trošku nahoru. A už to můžeme postupně stáčet zase dolů. Se nepojedeme nic nějak extra. Nebo že bychom jeli extra trošku. Takhle vyhovno. Ne. Pojedeme takhle postupně, maličko. Tak. Tady uděláme takovou jenom rovinku. A zase pojedeme trošku dolů pod zem. Tak. Aby to tady nebylo moc rychlý, víte co? No, teďkonc tady můžeme takhle zpomalit, dát si velikou klopenou. Já chci, aby tahle ta jízda už byla aspoň trošku dobrá. Aby to už nebylo takový to, že... Jo,
že to lidi nebudou mít rádi. Oje. Oh, jejda, jejda. To jsem neudělal dobře. No, to budu muset zarovnávat tenhle ten terén safra dlouho, ale to nevadí. Zkusíme, jestli to vůbec vyjedeme. Tak. A jsme ve stejné vejšce. 7-19, 11-19. Ne, tak. Musíme být 7-19. Teď jsme ve stejné vejšce, OK. Tak, vezmeme to tady takhle krásně, pomaličku. Zpátky. Do cílové stanice. Až na to, že jsem se zase netrefil o kousíček. To nevadí. Tak. Tak. A tak. Tak, teď se podívám, jestli to vůbec vyjedeme tak, jak to máme věc. A jestli jo, to bude super. Tak, samozřejmě ty vlaky, ty se tam vejdou, to už teď víme. Jako tahle ta dráha nebude jako nic extra, jo, nějaký super zážitek, ale doufám, že bude dobrá. Tak jenom tady už se nám vyřítil první vláček, takhle. Samozřejmě lidi si tady můžou prohlídnout tuhle tu krásnou atmosféru divokýho západu, tady vyjedeme do dalšího tunelu. No a jo. Tak teď jenom jestli to vyjedeme. Tak co? Tudum, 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 tudum. No. No. Nesmíme tam hod mít žádnýho tlusťucha, jinak nedojedeme. Jinak nedojedeme, jestli tam bude špekon. Moment. To jsem před ním vůbec nechtěl, já jsem chtěl dát takovýhle. A zase jsem je prohodil. Samozřejmě. Že vychodáme sem. Vchod bude takovejhle, dáme ho sem. Tak a východ bude tady. No. To vypadá dobře. Ještě se teda dám jednu testovací jízdu. Tak, můžeme vyrazit. Je tohle, to bude krásný. To se úplně těším na tuhle tu jízdu. Taková. Uí. Nenápadná, nenásilná. Snad nebudou žádný. No, tady je to takový trošku divný, no. Snad to bude v pohodě. Ještě bych mohl zvýšit rychlost řetězu, co? Aby jsme to z těch, já nevím, 15 km za hodinu, nebo kolik tam je, zvedli na těch 20, nebo 25, nebo kolik je tady maximálka bez cheatů. Tak. Bereme jednou. Maličko. Tak. Klopená zatáčka. Výborně. Zpátky nahoru. Žádnej velký schovan. A teď už jenom pomaličku, polehoučku. Budeme dojíždět. Zpátky do stanice. Tak a dojedeme tam. Jo, super. Super. Tak. Jak si na tom stojíme? Jaký jsou naše ratingy? Ještě to necháme chvíli testovat. Proč ne, že jo? Můžu potom změnit nějak barvu, ale to už není. No výborně. Sice intenzita 6 celých, což jako není vůbec jako málo, ale je to v pohodě a hlavně excitement 6,53, to je super a noža je jenom 4, takže úplně paráda, postavil jsem zase něco dobrýho, nějakou super dráhu, která konečně už vypadá jako, že by mohla fungovat. Tak a teďkon se jdeme vrhnout na to, co každýho baví, a to je stavění tady vymožeností všude kolem, Western Town Walls, tohle to už mi přijde trošičku repetitivní, ale budu to tady muset postavit zase a znova. A to je aspoň tady takhle něco. Budu se postavit. A toto vymaže i tyhle ty věci, což já jako úplně nepotřebuju. We'll be right back.
Tak, Wild West Show, Western Wheel, oh yes, akorát nevím, jestli se to úplně hodí takhle tady k tomu hotelu. Asi vůbec, to se tam vůbec nevejde totiž. Ne, to sem nedáme, dáme sem Lasso 4x4. To sem vejde tak akorát, ale no já myslím, že to je asi maličký, co? Nebo 3x3, protože máme tady tyhle ty bíky. A už je tady mám jednou, sakra. 5x4, 3x3, hele. To se sem taky vejde. Někam takhle sem, rotovátor. Víš, já ne, abych sem spíš dal něco malýho, abych sem klidně dal ty bejky. Druhý. A jo, proč ne? Proč se nedá druhý bíky? Klidně vám je sem takhle fláknu. Hele, nebudu se to vůbec bát. Tady jenom přehodím tenhle ten koš. Jsem vyhodil koš do koše právě. Hehehe. Jenom to tady takhle dám. Skalbin. Tak, jenom je nahradím, aby nám tady zase všude neházeli odpadci. A tady takhle jsem closed. A já to nechci mít close, já to samozřejmě budu mít open. Tak. A tady takhle se můžu dát to, co vypadal hungry. Jej. Tak sem dáme nějaký ty, samozřejmě bizoní hambáče, proč ne, můžeme to hned rovnou otevřít, můžeme sem potom taky dát. Tady je tak strašně málo místa na těch cestách, a. Toto dáme pryč, lavičku dáme pryč, lavičku, proč, kdo vůbec vlastně, proč jsem vůbec tam dal lavičky, teď nepřijdou přece do parku, aby si sedli na lavičku, ne? Nebo do zábavního parku, myslím, jako. Sedět na parku, teda, sedět na lavičce, to můžu v klasickém parku. A ne, v zábavním parku, každý musí vejít na nohou a všechno se tady musí dít spontánně. Tumbleweed sem dám ještě nějaký, tak. Všechno se tady musí dít najednou, všechno to tady musí být prostě dobrý a super a fajn. Tak, tohle to už je všechno. Tady, to tady nechám, protože tam jich se stejně už víc nevejde. Tak a tady ještě udělám nějaký takový drobný detaily, jako třeba, že tu zem ospreju něčím, co by zdánlivě mohlo připomínat cestu. Což je něco takovýhleho. OK, jo, hele, to sem dám, to je dobrý, jenom takhle párkrát trošičku rozbít tu strukturu týhle tý hnusný jednobarevný země. To určitě bude dobrá věc. Ano, tak co tady teď bude potřeba udělat, je hlavně nějak zamaskovat vhodně takhle tuhle tu oblast, protože ten terén, no já nevím, je to takový divný celý, ale udělat se to musí, že jo, protože by to tady vypadalo jinak strašně šíleně, hnusně, odporně a to si přece nemůžeme dovolit. Takže, co já udělám je, že to tady takhle trošku snížím, budu se snažit to dělat nějak na nějakou stejnou úroveň, ačkoliv teda tady to zvednout nemůžu, OK, tak tady to teda snížím úplně. Je to takhle nějak na stejno, aspoň přibližně. Snad, doufejme, že jo. Tak, tady takhle dáme dolů, ještě tady. Nevíte co, ne, tohle to k ničemu nevede, já si to tady musím dát nejdřív celý dolů. Já si to teda trošičku zmenším na třeba tolik. Bude to v pohodě. To budu muset ještě trošičku zaimprovizovat. Dát to, jo, třeba takhle sem, OK. Fajn. Tak, to dám celý dolů, což já nevím úplně, jestli mi pomohlo nebo ne. Co pak je? Ne. Co pak seš ty? Tady bych to takhle mohl udělat, že jo. Já si myslím, že to by bylo úplně nejlepší rozhodnutí, co jsem měl za hodně dlouhou dobu. Zarovnat to nástrojem na zarovnávání terénu. No. To myslím, že asi jsem měl ten nejlepší nápad za, já nevím, posledních 6 dílů, protože tohleto to je snový zarovnání, obzvlášť tady takhle s tímhletím rohem, to je úplně nejlepší. Ono by to chtělo prostě mít ten terén diagonálně nějak, ale toho se tady dosahuje fakt strašně špatně.
Teďko, když to budu ne, to se mi to zvedne úplně celý. Kde pak? Takže tady to budu muset zvednout takhle po třech, se budu snažit. Tak. Zarovnávání terénu je ta nejhorší práce ever tady. Fakt nic horšího už snad není. Tak, tohle toto by mohlo být celkem v pohodě. Kdybych to nějak tady takhle zamás. Co? Ještě takhle tady. Tak, to je OK. Spojit to teď takhle tady. Já nevím podle jakých kritérií ono se to dělá, ale asi když teda kliknu dole, tak se to zrovnává podle toho spodního terénu. Když kliknu nahoře, tak se to zrovnává podle toho horního, že jo? Znělo by mi to jako tak logicky. No, a teď, co pak dáme sem? Sem dáme, zase si to musím všechno vyklikat. Ah, western. Ano, samozřejmě, ale nějakou jednoduchou budovu sem zase postavím, něco takového. Ten Colonial Ranch, to zní dobře. Něco takového prostě, takovýhleho, že bych to nechal vyjet spod toho? To bych mohl, co? Když to není tady v tom, to je tady ve westernu. Dát sem takhle zábradlí, dát sem tyhle věci. No. A jenom si tam trošičku přizvednout terén. Aby to tak nějak odpovídalo. S tím samozřejmě, nebo tam můžu rovnou napíchnout ty zdi. Ono je to de facto jedno. Když sem takhle dám klasickou zeď. A tu dám ještě takhle trošičku níž. A ještě níž. Tak, to si myslím, že bude víc než dobrý. Zamaskovat veškerou tuhletu hnusnou zeminu, která tady z toho leze. Proč ne? No je to blbý, že já jsem si to tady dal diagonálně a ono se tady ty zdi diagonálně pokládat nedají. Ne, tady mám jenom roh takhle. A to ne. To ne, to je hloupost a zbytečnost. OK. Tak, co se tady ještě mohlo pokazit, se pokazilo. Sem dám tuhle tu věc. Aspoň nějak rozumně vysoko. Třeba hned takhle s tímhle. A musím ho dát, ne takhle, ale takhle sem. Protože tady takhle bude, že jo. Nebo i když, já bych to vlastně mohl dát takhle sem. A tam dát tu verandu, co? Jo, to bude asi to úplně nejrozumnější, co by se dalo udělat, že dám jedny dveře takhle sem. Druhý dveře dám sem, tady bude taková rohová veranda hezká. A pak tam nahoru dám takovou jako střechu, trošku lepší střechu. Tak, ještě teda sem dám tady zamaskování, aby to bylo jakože úplně. A počkej moment. Tohle to není moc dobrý zamaskování, když textura dřeva je vlastně úplně jinde, než má být. Tak, to je ono, to je vhodný zamaskování, si myslím. Ještě takhle tady by to chtělo ale nějakou zeď. Nebo něco takového. Já nevím, proč si to pořád vyklikávám. Je to přece úplně zbytečný si to vyklikávat. Tak. Aby to nebylo vidět. A ještě tady. Já vím, že teď to vypadá, že se ničemu jinému než stavění nevěnuju. A ono je to taky pravda. Ale snažte se předstírat, že je to aspoň trošičku záživný, protože ten park se musí přece udělat tak, aby se líbil úplně všem. A to je asi ta nejpodstatnější věc, kterou já tady teďkonc budu muset udělat. A na to je bohužel potřeba stavění. A aby se ten park stal samozřejmě, že jo, krásným a hezkým, tak to takhle musí být. Musí se to všechno jenom trpělivostí a vším možným udělat a postavit. Jinak já teda nejsem člověk, co by měl extra nějakou představivost nebo něco takového. Jo? To, co tady vymýšlím, tak fakt je čistě a jenom improvizace, takže pokud si myslíte, jaký jsem úplně super stavitel, tak nejsem. Tohle to jsou nejlepší stavby, které jsem postavil, no vlastně kdykoliv, když si to tak vezmete.
A zase jsem tady zkazil takovou krásnou atmosféru, když to bylo, že jste mě všichni brali za úžasného super stavitele a že když jsem byl prostě master builder. Ano. Už je to všechno pryč, to už se zašla sláva, už se nevrátí a všechny tyhle věci, tak. Tady je to dobrý, ještě tady takhle postavit nějakou trošičku rozumnou věc, jako... jak já ono to dám? Jak já to dám? Dám to... Takhle, co pak jsem to zase vyhrál? Emergency stop, aha. To jsem vyhrál zajímavou cenu teda, jeden emergency stop pro Mikeyho, prosíme, díky. Tak a tady už jenom takový úplně nezbytný dodatky. Jako jsou tady okýnka. Moment, já si tam potřebuji tam nějak vidět, rozumě. Tak, jo. Je to to ono. Tak, sem takhle jedno, sem dáme druhý okno, OK. Střechu, která bude, no sem bude takováhle, aby nám to potom ladilo s tím celým zvoleným tématem. Sem dáme takovouhle klasickou. Takhle, tam sice zaspeme to okno, ale to už nikomu nevadí, doufám. A tady sem takhle dáme tuhle tu střechu, takhle sem nahoru, jo. To vypadá moc, moc dobře, už to bylo spravený, super. A teďkon se můžeme vrhnout takhle tady na tu oblast, což teda spíš bude jenom takový už naplácání různých věcí, protože tady takhle stejně s tímhletím se tady nedá nic moc takhle jako udělat. Nemám tady moc prostoru na to dát sem nějaký úplně super jízdy, i když ten TNT Vortex, on by se sem určitě vešel, co a někam. Kdyby tady nebyly tyhle ty keře a tohle všechno. A myslím, že to by se sem vešlo, ne? Nebo ne? Kdybych ještě zkusil tuhle tu cestu nějak umazat. Fakt se to sem nikam nevejde? To mi neříkejte. Vejde se sem. Ale to už je mi... To už je mi k ničemu. A to je tak strašný, to je tak špatný, to je tak k ničemu, že se to sem prostě nevejde. No tak sem dáme teda tohleto mlýnský, teda mlýnský, tohleto ruský kolo, jmenu westernový kolo. Tak, výstup bude tady, výstup bude tady, proč ne, můžeme to rovnou otevřít. Tak zase sem dáme cestičku. A frontu, která nebude muset být zase až tak extra dlouhá, protože nepředpokládám, že by sem chtělo jít zas takové množství lidí, aby se to nějak nedalo zvládnout. Tak, tady takhle bude taková, takový maličký náměstíčko, kde samozřejmě zase musí být stánky s pitím, tak zalevno, potom stánky s jídlem, steakhouse nějaký pořádnej, tak zalevno. A co pak se zase stalo? Booking will má very long queue times. No, no, tak co já s tím jako udělám? Kde on je ten inspektor vůbec? Jo, ho máme. Janitor 1, park inspektor. Kde seš? Tady seš. Tak. Tebe hodím takhle sem. Tak. A tam si zůstaň. A utop se tady třeba. Veš takový hnusný zvíře tady jenom tak. Veš ztracená duše v kanionu. Strašidlo. Haha. Necháme ho tam. Nebo že bychom ho dali někam také. Nedám ho nikam na balkon, to už je trapný. To už je jenom přežitek hnusný, komunistický. Tak. Pár košíků. Zase. Aby tady se udržovalo hezký prostředí. Taky nějakou tu lampu sem můžu píchnout, že jo. Aby bylo světlo. Hodně lidí je žíznivých, no tak ať si zajdou sem na nějaký to root beer. Nějaký to zkažený pivo, proč ne? Já jim jako nebráním, že jo? Tak sem dáme nějakýho spáče, nebo že bych sem dal také TNTčka. Jo, dáme tam TNTčko. Super. A co ještě? Takhle sem bych mohl dát... No dáme sem ještě víc těch stánků, zase tady, nebo nějaký... Jo, na to jsem úplně zapomněl, nějaký suvenýry. Tak ty sem určitě dáme. Tak, šerifovi balónky. Proč ne? Potom sem můžeme dát nějakou tu první pomoc. Taky, aby náhodou. Teda ještě jsem nevěděl, že by ta první pomoc měla nějaký jako reálný využití. Ale tak nikdy nevíte. Tak, záchody.
který sem nemůžu dát, který můžu dát takhle sem. Taky dáme takhle sem, OK. Tak a to je, myslím si, všechno, co by se tady v tom, tady v té části takhle dalo udělat. Takže vezmeme si, to pak je cestička, tady takhle. Povedeme to takhle tímhletím směrem. Tak zase trošičku dál. Samozřejmě sem takhle nějakou vhodnou atrakci. Jako je třeba, já nevím, co to laso? Vejde se sem laso? Laso se sem vejde. No i když teda bude to... Tak, tak, ale vejde se sem. Tak. Jedno laso sem, druhý sem. Teď nevím, proč se mi to tady tak jako zajímavě sekalo. OBSko by mělo být naprosto v pohodě. Nic by to se s tím nemělo dít. Nebo nějaká neplecha by tady nám neměla kazit úžasnou... Ne, co pak se to děje? Tak ten vstup přemístím, no. Přemístím ho takhle sem, když tady nemůžu postavit tu cestu nějak jako z neznámého důvodu. Tak. A to máme to odemčený. Teda odemčený, odevřený, OK. Tak. No, to by tady z té části parku bylo asi všechno. Takhle jenom. Maličko. A... No, já myslím, že... Tohle to asi bude konec tady toho dílu, protože už nevím, jo, ještě takhle sem dáme ty baráčky. Tu scenéry, tady tu, ano, přesně. Aby to tady, vejde se to sem takhle? Vejde, ale je to divný, když to stojí přímo v tom. Tohle to je v pohodě, ten salon, OK. Když ho dám takhle sem, v pohodě, nic se neděje, tak tady dáme takhle sem salon. Tady bude Gunsmith. Samozřejmě tam z druhé strany nebude vidět, takže ono je to vlastně jedno, co tam teď zdám. Final Outpost, ten tam klidně nechám, teď se mi chce kejchnout. Joj. Tak, Jailhouse a ještě tady někde byl jeden, ne? Jo, Chemist, to byl on. Tak, před Jailhouse můžeme dát tady takhle pumpu. Chce se mi kejchnout po druhý. Něco na mě leze. Nějaká cholera. Neštovice, nebo kdo ví co všechno. Máme tady nějakého koně, nebo něco takového? Kůň tady u toho, jo, ustání, super. To tam můžeme dát taky. A... Ještě nějakého střelce tady, no, to střelec je nezbytečný, to zase, aby to nebylo už moc přeplácaný. A nějaký barely, floating barrel. Nevím co je, dáme sem normální. A nechci mít žádný floating tady takhle. No, je to velmi... Velmi triviální, ale... Je to tak nějak, funguje to, OK. Výborně, laso už se točí. Vypadá to, že tam na tom je jeden člověk. Zase, jenom jeden. O, někam jsem postavil barel. Nevím kam, ale někam jsem ho dal. Tak ho dám ještě takhle sem. A sem, aby ty balkony vypadaly aspoň trošku nějak živě. Tak, pár dalších stromečků. Třeba tyhle ty krásně schnilý, umřelý. Nějaký ten kaktus sem do toho. Proč ne? Takhle na okraj kaňonu. Potom jeden takhle hodit sem, potom zkusím nějaký jiný kaktus, třeba takovýhleho typu. Tak, další strom, nějaký small western height, proč ne? Tak, ještě tady takhle jich sem pár dáme, OK. No, já myslím, že tady s tou oblastí bychom mohli být teďkon krásně hotový. Tak, co myslíte? Já myslím, že jo, že to je v pohodě. Takže já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud se vám líbil, rozhodně mi se teda palec nahoru, pokud se vám nelíbil, tak mu rozhodně mi teda palec dolů, napište, z jakého důvodu se vám nelíbil, případně co chtěl zlepšit do budoucna a uvidíme se někdy příště u nějakého dalšího dílu, ještě se tady takhle podíváme na tohle, ježiš, to je tak strašně hezký, a to se mi tak strašně líbí, OK, mějte se krásně, uvidíme se příště, ahoj.